Jako budu to natáčet, ale 39 minut jenom. Já to budu asi podívat. Takže vidíme, že už nám pomaličku končí příprava družstva Nového Malína. Vidím už poslední úpravy, Pepa už nám nastartuje stroj. Takže se můžeme těšit, co nám družstvo Nového Malína předvede. No a viděli jsme košíček v stádí, ona už ho tam zámoří.